Severovýchodní okraj Břevnova je zajímavý čtyřmi ještě dochovalými usedlostmi. Kajetánka, Petinka, Šlajferka a Malovanka. Prakticky po každé z nich je pojmenována některá z blízkých zastávek. V případě Petinky, tedy té prostřední, se jedná o zastávku na Petince. Přitom ta usedlost není moc blízko. Její před 400 lety vzniklou budovu najdeme u rybníka Vincentium a kolem roku 1910 sloužila jako významný hostinec. Posledních 50 let se ale o ní nikdo moc nestaral, a tak z části zanikla a z druhé části chátrá. Před několika lety vznikl spolek, který slíbil, že se postará o její opravu. Nicméně neudělal vůbec nic a dneska se ví o developerských záměrech stavbu zbořit a postavit na těchto místech byty. Tomu přispívá i fakt, že se nejedná o kulturní památku. Pokud se od ní vydáme na východ ulicí na Petince, potkáme docela dobře udržovanou Šlajferku, které se také dřív říkalo Petinka, a potom křoví, v němž se schovává několik zdí zbylých z Malovanky. A to už jsme skoro na konci té ulice a otevírá se nám pohled na obrovskou mimouhradivou křižovatku starou pár let, která spojuje Strahovský tunel s Blankou a s výjezdem z těch tunelů sem na povrch. Do toho obrovského komplexu zvaného Malovanka je také zasazená zastávka na Petince. Hned se tedy nabízí otázka, nebylo by logičtější tuto zastávku pojmenovat na Malovance? Shodou okolností se tak i do roku 2005 jmenovala. Pokud by se příliš pletla s tramvajovou Malovankou, nemusel by být problém tamnější zastávku pojmenovat Královka. To dává místopisně také větší smysl. Toto nástupiště směrem na Vypich je umístěno přímo do zatáčky a díky tomu, že je tu dost místa, může zastávku od silnice oddělit bílý pás a funguje to docela dobře. Při bližším pohledu si můžeme všimnout zbytečně velkého výklenku silnice před zastávkou, ale ten s ní příliš nesouvisí, jde jenom o zbytek křižovatky z výstavby silničního komplexu. Kromě toho je za zastávkou ale velká zelená plocha a dokonce i rybník, takže se na cestujícího působí sice neobvyklý, ale pořád příjemný pocit. A co když budeme chtít přejít na druhou stranu? Tady uprostřed se nám to samozřejmě nepovede, ale na kraji kruhu je k tomuto účelu postavená pěší lávka. Zde si konečně uvědomíme, že procházíme nad strašně divnou a komplexní dopravní stavbou. Také odtud vidět místo, kde byla opačná zastávka na Petince před výstavbou Blanky. Tam už se dneska dostat nedá. Jde to ale na současnou zastávku směr Hradčanská a Davidská. Využijeme k tomu buď dvě schody, nebo tu máme i dva výtahy. Hned tu vzniká druhá velká otázka. Opravdu nemohl vzniknout bezbariérový přístup pomocí šikmé plošiny, stejně jako se to stalo na druhé straně mostu? Místo tu nějaké je. Sjezd z lávky by se dal umístit na most přes vjezd do tunelu a přístup na nástupiště by byl podél silnice, jak už i dnes část lidí nebezpečně chodí. Nebo ještě jedna otázka. Opravdu vůbec potřebujeme na takto malou autobusovou zastávku bezbariérový přístup? Teď zbývá rozhodnout, jestli se člověk cítí dobře zde s výhledem na silniční komplex a zeď. A můžeme do toho započítat i neudržovanou zbylou část parčíku nad námi, kam vedla starší lávka před 9 lety. Při cestě z tohoto místa na druhou stranu silnice, třeba k autobusu, se cestující asi moc radostně necítí. V poslední řadě je dobré zmínit, že se uvažovalo o vylepšení křižovatky výstavbou dvou dalších lávek a celkovým zazelněním. Jestli je to pořád v plánu, si jistý nejsem. Zastávka je tak pro pravidelného cestujícího dost hrozná, zatímco výjimečného návštěvníka svou komplexností nadchne víc než většina jiných. Nemůžu si pomoct, ale moje hodnocení, to znamená doporučení, jak moc se sem máte jet podívat, je 90%, protože prostě lepší trochu nepovedená obrovská křižovatka, než žádná obrovská křižovatka, ne?